Vážení přátelé, milovníci krásné hudby, dnešní den barokní hudby, ráda bych vás přivítala v tomto krásném prostředí Jevišovického zámku na koncertě barokního ansámblu pod vedením uměleckého vedoucího pana Čižmáře. Dámy a pánové, pěkné odpoledne. Já jsem velmi rád, že v této kapli svatého Ludvíka na Starém zámku v Jevišovicích můžeme přivítat Mezinárodní hudební festival Silberbauerovo hudební body. Je to první ročník, já doufám, že se hudebnímu festivalu bude dařit, tak jak se daří jeho většímu bratříčku hudebnímu festivalu Znojmo. Doufám, že zde v Jevišovicích se nepotkáváme poprvé a naposledy. Budu velmi rád, když pořadatelka paní Kateřina Málková některý ze svých koncertů v příštím festivalu určitě zase umístí do Jevišovic. Já doufám, že se vám dnešní večer bude líbit a myslím si, že bychom měli velkým potleskem poděkovat hlavně pořadatelce paní Kateřině Málkové, která zde dneska nemůže být, má nějaké zdravotní problémy. Takže chtěl bych vás požádat, aby jsme jí poděkovali a myslím si, že koncert bude určitě nádherný. Thank you.
prosím vás teď, že bychom se odebrali a využili přestávku, která teď nastává v prohlídce na sbírky hudebních nástrojů, speciálně klávesových. Bude se jednat jednak o varhany, to znamená vzduchové klávesové nástroje, a jednak o strunné klávesové nástroje, tedy klavíry, čembala a podobně. Slyšet ty varhany, na které já jsem přítomná Aneška Šimová, jiná flétnistka a také vlastně amatérská varhanice. Takové ty nepřesnosti, nebo to tam občas neznělo dobře, tak to jsme způsobovali my s panem doktorem Malým, protože my jsme byli kalikanti, to jsou ti, kteří zdvihají ty měchy. To je docela umění a to se musí cvičit a my to samozřejmě neumíme, protože dnes už jinak všechny varhany jsou elektrické, takže nicméně, když slyšíte takové nedokonalosti, tak to zapevně může hráč, ale nástroj nebo kalika. Takže se omlouváme, ale aspoň ta představa zvuková prostě měli. A je skvělé, že ten nástroj je v provozu, jako jeden z mála z celé sbírky. Thank you.
Thank you.
Rozloučíme. Chcem poděkovat ještě jednou za pozvání k novému festivalu s Hudební Bolí a přejeme všechno nejlepší do fajn dalších let toho festivalu. Děkujeme panu Kastelánu za azyl zde a vůbec celému Moravskému muzeu, panu doktoru Malému za krásnou prohlídku a za milé setkání nám všem. Děkujeme.